V loni v létě zahájená první etapa rekonstrukce tenisového areálu na baníku v Sokolově je u konce. Nové budovy zázemí už svítí novotou, ale ještě musí projít kolaudací. Vypadá to tak, že jsme splnili slib, který jsme tenisové veřejnosti dali. To znamená, že nejenom samotný tenisový klub, ale také veřejnost, která si chodí zahrát tenis, se může těšit na úplně nové zázemí. Toto zázemí jsme vybudovali za částku necelých 11 milionů korun. Jsou tam prostornější a komfortnější šatny, klubovna, zkrátka vše jsme dělali samozřejmě v přímé konzultaci s tenistama a doufejme, že k jejich i k naší spokojenosti a jsme rádi, že tato stavba už je ukončena. Byť samozřejmě, jak k tomu bývá zvykem, tak některé stavební problémy se musely řešit až při realizaci samotné stavby, ale to je, to je prostě život. Nafukovací hala, ve které tenisté na dvou kurtech přes zimu hrají, zřejmě bude zatím fungovat i nadále ve stejné podobě. Ve druhé etapě se sice počítalo s jejím rozšířením, ale za současné situace z plánu nejspíše sejde. V druhé etapě jsme chtěli a to naše, ten náš úmysl ještě trvá, tak bychom chtěli vybudovat jinou nafukovací halu, aby by překryla dokonce tři tenisové kurty. Bohužel tím, co se děje teď kolem nás a ta ekonomická situace se nevyhne ani obcím a městům, tak nás nutí k tomu, aby jsme některá svá, některé své úmysly trošku přehodnotili. To znamená, my jsme, jak už jsem říkal, od té druhé etapy jsme úplně neupustili, ale samozřejmě není to věc prochod města nezbytná. My jsme rádi, že aspoň ta první etapa se povedla. No a teď v návaznosti na rozpočet města Sokolova budeme uvažovat o tom, kdy se pustíme do druhé etapy, ale s největší pravděpodobností to nebude ani v roce příštím, ale snad někdy dál. V areálu funguje tenisová škola pro děti od pěti let. Klub TK Sokolov má zastoupení v nejvyšší západu České soutěži ve všech mládežnických kategoriích.